od tebe opisuju, ale to nechám tobě. Já mám jinou myšlenku, kdybych mohla, já to zkusím od někud vzít, budu tak se snažit skončit v dohledné době. Malé kázání, až uslyšíte amen, řekněte Bohu díky. Je to tak je u nás v kostele, když se řekne amen, tak lidé poděkují Bohu díky. No, tak. Můžeš zavést u tebe v kostele. My to taky nikdy děláme. My jsme možná někdy mnohem víc katoličtí, než my katolici, ale my jsme katolici víc protestančtí, než protestanti. No, tu velikonoční neděli, když farář čte ten příběh z Janova evangelia, tak tam zaznívá ten popis momentu, když je v neděli brzo ráno a ženy jdou k Ježíšovu hrobu, k tomu tělu, aby mu prokázali ty poslední služby, aby ho pomazali, aby se s ním rozloučili, aby se vlastně dotkli toho mrtvého těla, protože to není v sobotu možné a tak jdou v neděli brzo ráno. Jednak to, že je Ježíš pro ženy tak moc důležitý a oni jsou ty první, kterého vlastně mohou potom vzkříšení nějakým způsobem uvidět, je jedna věc. Ty ženy jsou ty, které jdou zvěstovat těm ostatním apoštolům, učedníkům, co se to vlastně stalo. Ale ta Marie Magdalská, která jde a Ježíše vlastně nepoznává, myslí si, že to je zahradník, který odnesl někam to Ježíšovo tělo, tak jednak je možná polekaná z toho, že toho proměněného, vzkříšeného Ježíše nepoznává, ale on ještě navíc odhání a říká, nedotýkej se mě, ještě jsem nevystoupil k Otci, ale vystupuji k Otci vašemu a Otci svému a Bohu a tak dále. A v některých překladech je nedrž mě. Ne, nedotýkej se mě, ale nedrž mě. A já si uvědomuji, jak my lidé a já jako farář mám tendenci se vlastně toho Ježíše taky tak moc držet a nechci ho nechat pustit. Nechci ho nechat umřít na ten Velký pátek a zároveň ani vlastně nechci, abych musela dál procházet všemi těmi kroky, když vím, že on potom vystoupí během toho na nebe vsetí páně na nebesa, tak ho vlastně nechci pustit. Ale Ježíš nám všem říká, ne, nedotýkej se mě, to možná naopak chce, aby jsme my byli dotčeni, ale nedrž se mě za kabát. Já jsem tady, ať se děje cokoliv, i když zavřeš oči, i když odejdu, jsem tady. A ta velikonoční myšlenka, která nás vlastně, my se na ní chystáme celou postní dobu, 46 dní se soustředujeme na to, abychom mohli přivítat nový život. A ve chvíli, kdy jsme konfrontováni s tím vzkříšením, tak se vlastně lekneme, že je po všem, že jsme dospěli k vrcholu a že už víš, nikam dál nemůžeme, že už vlastně nevíme, kudy kam, jak by měl pokračovat vlastně ten náš příběh. A to je asi možná moje taková nějaká zátěž nebo bolest. Já dokážu být disciplinovaná, dokážu se postit, dokážu si to vysvětlit, ale vlastně málo vím o té duchovní radosti. Mluvila jsem o tom na začátku, když jsem s vámi sdílela to, že jsem vlastně nevěděla, o čem kázat v těch dnech, které se dějí v tom velikonočním oktávu. A tak vás chci pozvat k tomu, abyste zkusili zjistit, co je ta vaše duchovní radost, jak vypadá duchovní radost, co je pro vás nový život, jak vypadá cosi, co vás občerství, oživí a posune dál beze strachu z toho, jaký bude další váš krok. Někdy se říká, že když se lidé nechávají pokřtít, že prožívají pocit, jako kdyby stáli nad nějakou propastí. A musí udělat krok důvěry, prostě vkročit někam, kde ještě nikdy nebyli, zažít pocit, který se jich ještě nikdy nedotkl, nikdy ho neprožili. A spousta těch lidí, kteří dokážou udělat ten odvážný krok a vstoupí do nějaké té pomyslné propasti, řeknou, nespadl jsem, neroztříštil jsem se, ale zjistila jsem, že mi narostla křídla, o kterých jsem předtím ani netušil, že je mám. Tak vám přeju, aby ty Velikonoce pro vás byly takovým momentem, kdy vykročíte a zjistíte, že máte křídla, o kterých jste netušili.
přidat, nebudu mluvit o tom světle, chtěl jsem mluvit o emauzských učednících a tak dále od přidat, protože já mám oblíbené takové moje životní motto, které mě životem doprovází, které zní, že lidé jsou anděle s jedným křídlem, potřebují se obejmout, aby mohli vzletnout. A já bych vám moc přál, abyste vedle sebe vždycky nějakého toho anděla měli, abyste měli vedle sebe někoho v okamžiku, když ty vaše křídla nebudou mít sílu letat, budou zraněna nebo budou krvácet. Abyste měli někoho, kdo vás pozvedne a přeji vám, aby vás ten život bavil a aby váš život byl tancem, abyste život protančili. Děkuji za vaši pozornost. Děkujeme.